I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. Tak krásné dobré ráno, já vás vítám u mého nového vlogu. Dneska je neděle a my nemáme žádný plány, já jsem tady teď doma sama, protože Mara s Táničkou jsou na procházce. No a já jsem si řekla, že se pustím do úklidu takového velkého týdenního. Chci uklízet každý den až do pátku, protože v pátek pak odjíždíme, tak aby jsme odjížděli z uklízeného a přijeli do uklízeného domu, protože jsme nestihli uklidit, když jsme teď byli na Lanzarote a vrátili jsme se do, nebylo to teď jako hrůza, ale docela jo. Takže chci prostě pak přijet do uklízeného, zároveň mě to aspoň tak jako namotivuje, že fakt se do toho konečně pustím. No a dneska je teda neděle, dneska to nebudu přehánět a začnu jenom takovým jako povrchovým úklidem, jenom ty věci, které děláme v podstatě běžně a jdou jako vidět. Takže teď, když tady není Tánička, nikdo tady nepobíhá, tak tady rychle vytřu. Pak chci jenom tak jako uklidit kuchyň po snídani, co jsme teď vařili. Potom tady aspoň gauč trošku a obývák a tak a udělat fakt takový jenom jako základní úklid. No a zítra se chci pustit do jednotlivých místností, ještě nevím kterou, možná začnu asi kuchyní, ale každý den až do pátku bych si chtěla vybrat nějakou jednotlivou místnost nebo dvě a fakt ji jako perfektně uklidit. Bude to už takový jako jarní úklid, ale nebudu dělat mytí oken a tak, to si počkám, až fakt bude hezky venku teplo svítit sluníčko. Takže já se jdu do toho pustit, pak udělám asi oběd a pak asi vymyslíme něco s Marou a Stáničkou, nějaký aspoň malý program, ať něco trošku děláme, i když dneska to počasí je tak jako spíš na to fakt na krátkou procházku a nedělat vůbec nic. Ale napadlo mě, že bychom mohli jet třeba na bazén aspoň, když je venku tak škaredě, tak na nějaký vnitřní bazén s Stáničkou. Myslím si, že by byla nadšená. Tak uvidíme a já se jdu teda pustit nějaký podcast nebo písničky a I'm looking at you. I'm trying to get your attention. Can I come close? I don't know how to play this. Our hands touch once or twice, feeling kind of hypnotized. I'm looking at you and I feel the tension. You know this could be like heaven. I am right here doing my best to make you feel like I do. And just for a second, you're looking at me, making me feel like maybe you want this too. Give me your attention. Just like water, you're making me weak now. What doesn't kill you makes you. Our hands touch once or twice. We should let. Tak. My tady máme šuplík s kuchynkama, který nevypadá úplně nejlíp. Je to docela tak jako všechno poházený. A já jsem dostala k narozeninám krabici od mých kamarádů, takový jako mystery box, kde bylo všechno možné, co je prostě napadlo, a nebo co jsme třeba potřebovali, nějaký kuchynka a tak. Tak jsem si říkala, že to tam dám a zároveň ten šuplík rovnou teda nějak protřídím, aby to dávalo trošku smysl tady, i když vlastně vůbec nevím jak. Dostala jsem od nich kráječ na pizzu, který nám třeba chyběl doma. Trefili se a koupili karty na žulíka nebo na kanastu, který doma taky nemáme, takže úplně super. No a dali mi spoustu takových jako malých prostě věcí v krabici a bylo to hrozně vtipný. Některý jsem už dala mimo, abyste to úplně neviděli, protože některý nebyly úplně vhodný. Tak.
I'm trying to breathe, but the air feels just like water. You're making me weak now. What doesn't kill you makes you. Our hands touch once or twice. We should let them intertwine. I'm looking at you and I feel the tension. You know this could be like heaven. I am right here doing my best to make you feel like I do. Na oběd domácí pizzu z listového těsta. Takovou jenom rychlou. A je tam rajčatový to sugo, jak se tomu říká. Pak je tam šunka, mozzarella, tady jsou tvarušky a tady olivy. Takže tak mi jdem obědvat. I was old, I was young. I was sitting in the sun. I was tired of the run. I was done. Life was great. Life was hard. In a way, an awful card. You can't win the losing hand. Tak krásné dobré ráno. Dneska už je úterý. Já jsem včera nenatáčela vůbec nic a vůbec nic jsem neuklízela, protože dopoledne jsme byli s mojí kamarádkou Stáničky, kamarádkou Eminkou v Herníčce, kde jsme byli domluveni a pak jsme vlastně přijeli domů asi až o půl jedné a mně se stala věc, která se mi nestala, si myslím, za celou dobu, co máme Táničku. A nebo si to nepamatuju, ale já jsem s ní usla po obědě, protože jsem byla totálně vyřízená, extrémně mě bolela hlava. Myslím si, že je to z toho, že jsem ještě vlastně včera ráno cvičila ruce a záda a ramena a mám pocit, že jsem to buď to přehnala, anebo že jsem si tam něco třeba skřípla nebo něco udělala špatně a cítila jsem, jak mi jakoby odzad jde ta bolest do té hlavy. Zároveň jsem měla i něco s okem, jsem tam udělala takový žlutej, vystouplej, nevím, takový povlak, vypadalo to prostě děsivě a byla jsem fakt totálně vyřízená, takže jsem usla s ní. A Mara udělal oběd, to byl moc hodnej, protože já bych nezvládla ani uvařit včera a no, pak se to táhlo tak nějak do večera, takže jsem si říkala, že to nebudu nijak přehánět a za každou cenu se snažit tady uklidit. Prostě se to udělá teďka. Takže dneska je úterý, venku totálně prší, bude pršet celý den, my nemám žádný plány, takže budeme uklízet. Možná pojedeme po Taničky spánku na plavání
A no, dneska se pustím tady do jejího pokojíčku. Je tady docela výbuch teď z rána i ze včerejška. A uklidím tady hračky, utřu tady prach, vytřu potom. Asi to vytřu normálně ručně hadrou, protože my máme teď takový prostě blbý mop, který tam vypadává jako ta jedna část a prostě nejde to dostatečně vyždímat. A tady je podlaha, na kterou se nesmí dostat moc vody. Takže to asi vytřu nějakým jako jenom lehkým hadříkem, tady je ten prostor malinký, tak to prostě vytřu ručně. A no, to je asi všecko, jenom ta Aničce prostě tady uklidím. A hlavně ten prach teda a ještě jí pověsím nějaký věci do skříně, to tam mám vypraný hodně věcí dole a je ještě zdovolené a tak a i vlastně ty nový, co jsem kupovala, tak všechno jí tady pověsím. Já to mám rozdělený tak, že takový jako věci, které nepoužíváme každý den, jako legínky, tepláčky, trička, ponožky, tak tyhle věci máme dole všechny v komodě, v koupelně. A takový ty věci, které jsou spíš jako když někam jdeme do restaurace, když jdeme do herničky, nebo prostě takový ty jako hezčí věci, tak ty má tady ve skříni, hlavně teda letní šaty teďka. Má tam už schovanou i kombinézu, protože teď nepoužíváme a už ani používat doufám nebudem. No, musím to trošku uklidit, mám tam vyprané ty věci, takže... Mimochodem mluvím, jak kdybych se teď probudila, protože ta Anička stávala 6 cosi a teď je tak 7.20 bych řekla, nebo možná půl osmé. A no, já jsem jak asi unavená. Asi se to táhne ještě od včerejška, že se necítím úplně jako 100%. No, tak já jdu rychle uklidit a pak jdu udělat snídek. Udělala snídeňku, teď mám vajíčka s tvaruškama, opečené rajčátko, avokádo, pomerančový čusík a takovou krkričku, kterou si dám k tomu. To není normální, viď, Taňčko? No, to je moje snídaně. Jako by si zdala přikvit do tvého kafička? Mám 4 varianty. A za nut flavor, jako příklad lískových ořišků. A Irish loop flavor, vanilla flavor. I karamel flavor. Vedze cukr karamelo. A za nut, prosím. A za nut flavor, a vedze lískový ořišek. Ach jo. To je moc toto. Kolik? Trochu. Dobrý.
Co ty děláš? Jmenu, můžeš mluvit normálně. Tak jdem nahoru. Tak Tanička spinka. A Mariel teď do města něco vyřizovat. Bude tam, si myslím, docela dlouho. Má toho dneska hodně. A já se dopustím do oběda. Budu dělat dneska takový kuličky z kuřecího mletého masa. Tady je nachystaný maso. K tomu bude taková omáčka z žampionu, cukety. Je, tím to popadlo. Žampiony, cuketu, mám tady rozmarín, cibuli, česnek. Cibuli a česnek dám i do těch kuliček. A tady mám vajíčka, protože udělám takovou jako směs. To maso, vajíčko, cibule, česnek, trošku možná mouky, sůl, pepř. Pak to udělám na oliváč nachystanej. A až se to udělá, tak je vyndám. Hodím tam ještě zbytek cibulky, česneku, ten rozmarín, tu cuketu, žampiony, celý to udělám ještě na té panvičce. Pak tam naliju smetanu, přivodím tam ty kuličky, nechám to dodělat. A k tomu tady mám, nechci probudit Tančku, k tomu tady mám nachystaný orzo těstoviny. A když už o tom mluvím, tak jsem si říkala, že bych vám řekla, jak to je teď s Tančky spánkem, protože pár vlogů zpátky jsem to tady zmiňovala, že jeden den nespala. Naštěstí to fakt byl jenom jeden den, prostě se jí nechtělo spát. Ale jinak od té doby, co se to stalo, myslím, tak spí normálně, spí právě, bych řekla, možná i líp a hlavně spí ve svojí postýlce, což je velký úspěch, klepu to. Přes den už spí v té své postýlce v podstatě vždycky, pokaždé. A je tam hezky, jak usne, my ležíme jenom vedle ní a prostě vždycky usne. A večer z tak 90% už taky usíná v postýlce, akorát ona tam spí vlastně celou noc, ale během třeba 4., 5. ráno, tak většinou buď to zavolá tati nebo mami, a nebo se přímo zvedne z té postýlky a to je strašně roztomilý. A bez toho, aniž by cokoliv říkala, tak dojde k nám do postele a my si ji dáme mezi sebe a dospíme takhle do rána. Takže i tak je to velký úspěch. Stejně tak i s mlíkem. Ona vlastně pila mlíko ještě třeba dvakrát, někdy třikrát v noci, že vlastně dostávala k uspání mlíko, pak dostávala třeba kolem 1 a někdy ještě třeba kolem té 5, aby dousla. A teď se to dalo na to, že dostává vlastně na usnutí stále furt a občas už jen dostávat ještě ráno třeba kolem té 5, ale jak kdy. S tím mlíkem je to ještě takový, jakože někdy ho pije taky dvakrát za noc ještě. Nebo třikrát vlastně i s tím večerem. Takže tak, já jdu dělat oběd a pustím si k tomu nějaký podcast. To je prostě forma mýho největšího relaxu, co může být, že si pustím podcast do uší a vařím a fakt úplně toho vypínám a načerpávám hrozný energie. A přijde mi to zajímavý, protože dřív jsem úklid a vaření, nebo takhle, vaření mě ještě docela bavilo, úklid jsem nesnášela, ale to vaření mě nikdy jako až tak nebralo a teď je to prostě úplně forma mojí terapie. A no, mám i radost, že jsem tady teď sama, v podstatě Tanička spinka, Mor je pryč a já mám takovou jako tady chvíli pro sebe. A no, jdu si pustit opravdový zločiny, který vyšly teď v neděli nový díl. Na to vždycky čekám jak na smilování, protože si ten díl většinou už pustím hnedka v pondělí nebo v úterý. A on vychází vlastně až v neděli. No, tak já jdu. All my thoughts are running around inside my head. Emotions keep coming. They're keeping me from thinking. Nevím, jestli to jde vidět, ale ten strom, ta merunka, už je částečně úplně rozkvetla. It would be different when I got my things in place. Stuck in this commotion. How come I ain't past this yet? I wanna me that be somebody else, another me that doesn't need your help. But if I'm honest, I don't think we got it.
tried to change the things you never liked. Try to make this better, make this right. Mara se vrátil z města a byl i na nákupu. A koupil mi tulipány. Děkuji. Try to make this better, make this right, but we're the same. Even though I changed, really made an effort, promised I would change, but something stayed the same. Wanted to do better, wanted to be great, but something stayed the same. Dobré ráno, už není teda úplně ráno, je něco kolem 11. hodiny a já jsem si teď umyla vlasy, protože včera jsme byli s Táňčkou a s Marovou mamkou na akvaparku a potřebovala jsem si prostě umýt vlasy teďka, ale no, jdu se teď pustit tady na troubu, vám to ukážu, vypadá to hrůzo strašně ta trouba a to jsem to tak před měsícem umývala důkladně, že jsem vydávala vlastně i to sklo a no, vypadá to fakt strašně. To je teď z toho jednoho jídla, který jsem dělala a přišlo mi, že to stříkalo úplně všude, vyteklo to tam dolů. To sklo je úplně, no, je to nechutný, tak se jdu do toho pustit. Pokusím se udělat troubu, pokusím se udělat mikrovlnku a pak chci ještě utřít skříňky, protože jde vidět, jak tady svítí už sluníčko, tak jde vidět, že jsou takový dost ochytaný. Takže jdu na to. Ta kuchyň to opravdu potřebuje. Start a life in the country. I can say yes to that. Whatever way you want me. I'll learn it all and I'll adapt. Even if I changed up everything except my name. We will still be fighting, 'cause I am still the same. I wanna meet to be somebody else, another me that doesn't need your help. But if I'm honest, I don't think we got it. I tried to change the things you never liked. Try to make this better, make this right. But we're the same, even though I changed. Made an effort, promised I would change, but something stayed the same. Wanted to do better, wanted to be great, but something stayed the same. Something stayed the same. Something stayed the same. I can change the way I am, the way I talk, the way I stand. It doesn't really matter, 'cause I'll still be the same. Tak, já mám upečený mrkvový muffinky. Ještě na ně pak udělám tvarohovou takovou polevu, nebo krém. A mám tady udělaný oběd. Dneska máme curry s kuřecím, teda s krutím, mrkví, cuketou, hrášek, brokolice, kokosový mlíko, cibulka, sůl, pepř. To je myslím všechno, co tam je. A no, jdem si dát oběd. Tak já jsem si teď udělala vlasy, nachystáme se teď a rozhodli jsme se, že pojedeme na takovej malej výlet, protože Tanička miluje vlaky a v životě ještě nejela vlakem. Takže jsme si řekli, že pojedeme teď na nádraží normálně autem, sedneme na vlak, pojedeme do Štemberka a ve Štemberku půjdeme do takové hezké kavárničky na kafe. A tak, udělám si malej výlet, jede i moje mamka. A já se strašně těším na kafe. My jedeme na kafičko. Ještě tady trošku chybí, že? No krásný, ještě tady bych možná dala trošku. Tak, no ty jsi šikovná. Tak, my jsme se vrátili z výletu a děláme si na večeři pizzu domácí, že? A Tánička to dělá celý sama. Nakrájela mozzarellu a teď dává sugo na těsto, že? Šikovno. To dělá celý sama.
Tak, a teď tam budeme dávat šunku, jo? Jo. Tak, ještě možná tady trošku, viď? Já ti to otočím tam. Jo, když to rozotřeš. Tady. Ten to nebylo ani. Tak, dobře. Tak, stačilo? Budeme dávat šunku. Jo, hezky. Dámí! Tak. Teď někam jinam ještě. Dámí. Dámí, trochu ji narovnáme, že jo? Tak. Ještě někam? Jo. Kam? Dámí. Dámí, ano. Ještě tady chybí, víš? Tady chybí? Dámí. Krájím a ty tam budeš dávat, jo? Zima? Jo. Jo? Zima ti je. No, takhle je dámy, jo? Tak, růz nikdy nejsou, ať jsou všude. Tak, dík. A ještě tam ty tam dáš? Jo. Prosím? Dík. No, vem ju a dej ju tady někde, tu olivu. Dámy. To je oliva. Řekni oliva. Ježiši. Fuj. Jej. To není dobrý? Mhm. Mm. Teď jako nemůžu uznávat dětstvo, ale... No, sýr je dobrý, že? Jo. Ty jsi šikovná. Dneska nám dělala večeři Tanička. Celou sama, Taťanko. No. Ňam. Smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Záběr natočím už reálně po třetí, protože buď to jsem tam nebyla zaostřená, nebo to bylo moc tmavý. Já jsem se vám neozvala od minulého týdne, takže dneska budu aspoň ještě pokračovat v tomhle vlogu. Dneska je teda sobota a mně se popravdě ten úklid minulý týden... Ahoj! Mně se popravdě ten úklid minulý týden úplně nepovedl, protože my jsme prostě z Maru oba rození bordeláři a když už se... Co děláš? Když už se teda snažíme uklízet, což se snažíme často, bojovat sami se sebou a fakt uklízet, tak prostě stejně nám to úplně nefunguje, protože to neumíme udržovat, ten pořádek. A většinou, když uklidíme jednu místnost a jdem na tu druhou, tak ta první už vypadá stejně jako na začátku. No, takže se mi to úplně nepovedlo, ale to nevadí. Dneska teda v tom chci trošku pokračovat. My teď pojedeme teda na výlet, protože dopoledne má být hezky, teď svítí venku sluníčko, je krásně. Tak toho využijem a pojedeme na Dolní Boudu, kde si dáme asi kafičko, půjdeme se tam podívat na zvířátka, vezmeme i koblu, půjdeme se projít buď to do lesa, nebo tam na louku. A potom vlastně, až Tanička usne, tak chci vytáhnout věci, všechny z technické, všechno svoje oblečení a chci to protřídit, aby aspoň jedna třetina, abych aspoň jednu třetinu vytřídila a dala někam, buď to prodala na Vinted, nebo
někomu věnuju, nebo to prostě dám úplně někam pryč. Potřebuju se z toho tak nějak zbavit. Za prvé z toho důvodu, že většinou takhle jako na, když začíná jaro a nebo podzim, tak mám takovou jako touhu se zbavit prostě věcí, které tady jsou a jsou tady zbytečně, protože to stejně nenosím, nevyužívám třeba. Hej, ty jsi hotovej prostě. Hej, pokaždé. No, takže my teď jedeme na výlet a... A potom budeme pokračovat. Ukryt. My jsme si udělali ještě zastávku v kavárně a koupili jsme si zákusky a já jsem si vzala kapučínko. Tak jedem teď někam se projít. I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. Táňa ju vede sama. All the scars start to heal when I'm with you and I can't explain how I feel when I'm with you. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. Just come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand. You're all that I have. Now I won't let you go. Cause I found out. Tak já jsem na sebe extrémně pyšná, protože teď je to tady naházený, jo, já to ještě poskládám trošku, než to budeme někam dávat. Ale jsem na sebe totálně pyšná, protože jsem fakt vytřídila velkou část věcí. Některý mě trošku bolely, že jsem je musela vyřadit, ale prostě jsou to věci, které nenosím, nenosila jsem dlouho a spíš jsem je měla tak jakože spojený s něčím, s nějakým obdobím nebo s nějakou vzpomínkou nebo tak, ale prostě byly v té skříni úplně zbytečně. Takže jsem vytřídila takovouhle obrovskou hromadu a no, jsem ráda, protože teď se tam konečně všechno vejde a já takhle prostě s tím jarem to mám ráda, že... A je to takový nový začátek a je to taková čistější hlava, i dům, i prostě všechno. Tohle teď poskládáme, nafotíme některé věci. Některé jsou tak, že to fakt dáme spíš jako třeba po rodině, kdo to chce prostě na doma, nebo tak, který vyfotím a prodám. Takže máme hotovo. We can do what we want to. Baby, I just found the answers. Baby, I just found the answers in you.